Co dneska podnikám, Káňo? Já dneska končím, bohužel. Co je, Bejku? Dostal jsem se na Oxford. Na Oxford. Ty pojedeš až do Anglie, prosím tě. Až se velkou, ne, to je to velkou, za Lamančky jsem to založil. No, ty si to překlavu, ne? Ty brácho, ale ne, Bejku, co budu dělat sám, já už pár nějakého už nejdu. Ale slibuj, že jo? Bejku, ne, se nestanče. Vrátí se Nech ti... toho draku. Vrátí se ti někdo, jak se jmenuje. Jdeme! Jak to, nebo se spasí paliva? Chytí jako pusný prase. Ani ty. Dobrý. To bylo váš Halina? Tak, Já si dobře, že jsi takhle bezměrný, pak. kreténe. Zkoušíš. Můj otec mi o tobě řekl dost. Já? Řekl mi o tobě dost věcí. Řekl mi, že jsi zabila mou matku. Ne, Píte. Já jsem sama. Ne! Ne! Velký copyright 2007. Toto je konec série týpků. Ukaž peru. Která měla několik dílů. Ano, byla to nejlepší série, kterou jsme kdy natočili. Ale bude pokračovat spin-offem Milan SRO. Tedy rozhodjsme se důstojně a připijme si na 2 týpky. Nashledanou. Nevím, že můžu vykouřit.